Takže nazdar lidi, já vezmu dalšího dílu z čarovného Minecraftu. Teďka jsem tady společně s Kubou. A Čau. jenom tady jsem ti to trošku zničil, tak já ti to se spravím. A tentokrát si podíváme do highlightu. Čau. Tak, skočili jsme sem. Já tady otevřu mapu, jo? Vy jste blbý, že já se s tomu nevykraftil. Nevadí, já si tak, my si Tak vykraftím. já ti jednu hodím, nebo? Pohodě, já mám crafting. Jo. Tak, my si vykraftím takový Já mapy otevřu Twilightový. A to se kraftí spírka z tohoto hnusu a tady z tohoto Kámo, hnusu. my mám hned vedle sebe hydru. Fakt? Nagu a toho. Liče a Gasta. Ty kokos. Tak a tady, Takže pojďme k hydře, ne? tak můžeme se mrknout, nevím jestli ji vyndáme, protože, Nebo ne, půjdem k Ličovi, toho zabijem hnedka, na hydru půjdem příště, když tak. okay. No, uvidím, jak to dneska stihne, mám Jo, ještě... super. Jo, takže já mám dohromady 4 mapy. Aha, jdeš za mnou? Jo. Tady tímhle směrem jsou 2 Ličové. Jo, už je vidím. Tak to máme dobrý spot, tak jau! Jau. No a já právě nemám brnění. No, jde potom ještě škorpion. Tady jsme byli. Tady jsme my byli, nebo tady byl ty? Tady jsem byl já, doubkem jsme zatěžili ty stromy. Aha. Tady si to pamatuju, jak jsem tady rozmlátil ty houby. A ne, ty jsi toto. Ne, my jsme nehantili, my jsme jenom šli po stromech. Nebo ani o tom... Teď mě to asi spadne, ano, přesně tak. A tam mezi tím dá Kikuješ dojdu. mě, prosím tě. Zase. Jméno kick. A nám kikol. Tak. A my tady takhle vidíte, tady Mě dokonce- vykikoval? Jo. To nejde, co se Tam děje? vidíte, tam vidíte tu hydru napravo, pod náma kdyby vidíte tu nagu a tady před náma vidíte dva ty Liče? Liče, ano. Už A je- gas, a tady je tam někde ten gas, ten nevím, jak se jmenuje přesně. nevím, tam je takový ten velký gas, ten je úplně nic za tu hydrou. Tak. Tak, A já už jsem teda u jednoho toho, Šmejda. Máš Jo, torčky? skočím domů. Okay. A vem nějaký žrádlo a brnění vem ještě. Pro tebe nebo i pro mě? No žrádlo pro mě, torčky pro mě, brnění taky pro mě. Tak co chceš všechno? Brnění, Za to torčky brnění. a žrádlo. A to A brnění? jo, jenom lopatu, teda nohu, botu. Aha, dobře. Já Tak. si jenom vyhážu nepotřebné věci, protože... Já tady počkám na Jakuba, protože nám donese torčky. A torčky se nám hodí. Nedá. Tak. Tak. Já mám 10 torček, no to je hodně. Tak dívej. Tady máš půl saku torčí, Ale s tím to hodila. tady máš Ty boty, hade. tady máš jídlo. Jsem to nějak seká, dobrý. Je taky to teď hrozně sekalo, tady máš to jídlo ještě. Tak. Jakoby máš ty, A- počkej, máš ty soušardy? No mám... na zombíky jenom. No však jasně, to stačí. Tak Jo? zaprdeme, To se hrozně seká teďka. strašně. Fuj. Tak napřed tady proberem trochu, ne? Počkej, až to až se to přestane sekat. Fuj, tak to je hnusný. Uh-huh. Tak, já už se to přestalo, dobrý. Já budu chodit tady, Jo. no dobrý, jo. Tak to je jo, v pohodě. Tady jsou knihovny, ty nepotřebujeme. A zase, ty, to je strašně obří. Hele, Iron Block. Očividně jsme to tady ještě nevybrali. Hele, tady je česta. Firebally, weakness, to nechci. Instant heal si vezmu. Iron Block a Lapis Block. Ale ten weakness A taky. Lapis Block. Jo. Lapisový blok. A tady je česta. Já než O, jsem jeden šel diamant. nahoru. Boty, feather falling, glowstering melon, sugarcane tady nechci. Tak, Tak. co je tady? Nic není. Jestli tady zase přijdem o všechny věci. Už ne, au, Ne, počkej, já jdu nahoru, ne, tam nechci ještě. jsem padl. A pak když tak, Probral jsi to už všechno, nebo už jdem nahoru? asi Nahoru. všechno. No tak jdem nahoru. Okay. Když tak pak ber ty spawnery, jo? Já jdu tady z druhé Jak mám je ničit? Ne, normálně, no, ty zombie spawnery, vždycky neklikni pravým tím soušardem. Jo, jasně. To jde, jo, takhle. A myslím, že nějakých... Tady ten je skeleton, to je skeleton. Svou cestou teda. Tady díky cesta, ta Počkej, tady je zase něco. Nic. Není.
probírej i ty malý budky, jo. Já to Tady neprobírám, probírám. Jo, jak je ten. Au. Skeleton tady je, to je tady. Sapling. Úplně mám moc torčí. Ukaž se tady. Uj. Seká. Už ne, díky bohu, tady nic. Teď seklo trochu. Doufám, že to liče zabijem. Tak jako, vím jak to dopadlo minule, Právě. ale tak já jsem nahoře. Já ne. A vzal jsi ten spawner? To byl na skeletony. A tady jsou dva, ne? Nejsou, jsem měl jenom jeden teda. Aha. Tak půjdu taky nahoru. Tak jdem? Počkej. Je tady ještě budka nějaká. Já už jsem tady, je. Jo, a je tady lidi, dobrý. Hej, kámo, pojď po mně aj trochu, ne? A mě se nesmíme zabít jak minule. No. Jo. Měli byste odrážet takový tady ty enderperly, co oni střílijou. Au. Jo, má už jenom 2. Jo, super. Až nebudeme štít, tak ho budeme teprve hitovat. Takže je dobrý prostě jenom něčím mlátit proti němu, až mu vystřelit to odrazit to zpátky, jo. Au. Blbě to, že... Au. Já se pám tady do tohohle ještě. Lež mě tady klidně. Tady nic není. Hej, liči, má jenom jeden. Už má jenom jeden, no. Au, Sorry. Střel po mně, Ještě má jeden, ještě má jeden. až pak ho můžem hitovat. Já mám strašně málo, ale. Ty? Aha. To schov. Musím to regenerovat. Hej, ale běžte po mně, hoši. Už? Ještě ne. Au, Má- au. On jde jako po tobě přímo. No, svině jedna. Dár. Musím to regenerovat. A pak ho zabiju. Zabijem. Snad. Bacha, jak tobě dolů. Jo. Jo. To je ale hádě. Je, sorry. Pohodě. Jsi mi tam vlezl zrovna, jsem ho mohl odrazit tu perlu. Tak. Jo, pojď do něho. OK. Je, tady jsou ti hnusní zombíci teďka. Tak dostal. Dej si brnění. Tak to moc dlouho Nemám nepřijde. čas. Kolik má? Jo, Sorry, au, sorry, au, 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 au. Sorry. Tak, Au. Kde? Tady ke... Máš 46 zápeček. už já ho zapálím. Tady ke... Au, mám ho, je dead. Jo, máš tu Vodu. hůlku? Nemám nic, vodu. Jo, počkej. Vodu. Dobrý. Hůlku nemáš? Jo, já mám tu hůlku. Jo, super, ukáž, hodíš mi ju? Tady padám ty věci. No, jako se to umí. Oh. Mám 2 enderperly, jo a mám trofej. Je. Jo, Sorry. prosím tě, už do mě nestřílej, jo? Jo. Chceš mi ju? Jo. A nemusíš mě zabít, jo? Sorry. To byla nehoda, já jsem nechtěl, ale jsem nějak bugoval. Já jsem klikl jednou, dvakrát a prostě začal pořád střílet. Takže já jsem Díky právě plný zombie, inventář, takže asi tak. Aha. Kde seš? Tady, k dole, cestu dolů. Počkej, stůj. To hituje, no. A dává to docela damage. Jo. Vystavíme si to někoho, nebudeme to používat. Já jdu dom. Můžeš je opravit. Jo, já jdu dom, musím vyházet inventář. To je zase, jakoby, to je z nějaký torčky, jo. A dnes Jo. prosím tě helmu, chestplate a kalhoty. No, kalhoty ne. Helmu a chestplate. Tady tu mapu chci. Já vezmu všechen bordel, co nepotřebuji mít u sebe zrovna. Tak a my jdeme na dalšího toho bosáka. A koho vezmeme teďka? Zase bych zase vzal, vezmeme to dalšího Počkej. lidlíče. Co chceš vykraftit za věci? Helmu a chestplate. Helma chestplate, no. A jo. A torčky. Tak, tady protestujeme A dalšímu torčky. ličovi. Dalšímu, jo. No, tak jasný. Pak, ještě Jakube, jsi ještě doma? Co chceš? Hůlku. Ohnivou. Jo, kde ji máš? Já jsem vlastně. Tak nemáš na počení nějakou hůlku? Jo, mám. Super. Já mám tu ohnivou, no. A sebou tady tu ledovou. A tady máš stack a půl torčí a tady máš brnění. Ty jsem to načítal, začal jsem se lagovat. Tak. A jdeme k tomu dalšímu liči, jo, to jo. Vydrž. Oblíkám se.
A pak tam myslím jsou ty minotauři, ne? Nad tou hydrou, nebo co to je? Počkej, nevím o tom, vydrž. Je kandu. Já už vidím toho druhého Tou líče. hydrou, je to možný? No super, a jak laguje se mi to, jak se mi to načítá. Já taky, a mě to spadne. Jo, Jo, taky? ne, ale ještě jsem se stačil portnout na tebe, takže v pohodě. No už mi to jde v pohodě, celkem. Já vždycky, když někdy stavím a prostě ty bloky nevidím, tak už mě jasný, že to spadne. Akorát Tak ještě dobrý, jsem spal, jasně to tvůj hrozný login. kvůli mě to není. Tak, jsi na tom stromě nebo pod tím stromem? Já jsem v tom A jo, už tam vidím tu díru. Tak pojď, mojí dírou. Akorát se musíme dokopat dolů. Jo, my jsme nahoře, jo? No, Počkej, právě já, zase to se seká. tak, to tady proberem. Strom, ten každý Tady chce. to... Jau. Ne, já jsem spadl dolů. Krysa tady na mě skočila. Poison nechce, buky, XP lahvičky, papír nepotřebujeme. No, já bych si potřeboval dostat. Ježiš Maria. Kde je česta? Začal kousat. O, Luke Power 1. Ne, To je teda výhra. no. Když jsem byl u Rovka, jak tam má knížku Power 5, tak asi. A tady je spawner na skeletony. Ale česká. Já ho nemůžu otevřít před nad ním knihovna. Protection 1, Protection 1, Tady je Range of spawner. Anthropos, o to jde. A tady je druhá ukaž. O, Transformation. Tak. 2 speedy a... Ukaž, tady ještě něco není. Kámo, ty ten zombie normálně zmizel. A ten spawner zombie mám vzít jako tím shardem, jo, pak. Klikni na něho pravým. I tady jsi ještě nebyl. Ne? Ti zdá? A, ajajaj, pavouci. Tak jdem, pojď. Počkej, já je vyndám. No do prdele. Aha, oni zapalujou. Jsi si jistý, že to byli voní? Aha. Jasně. Máš jídlo? 17 brambůrek. Hodíš mi? Jo, tady máš Je- 9. Jediná věc, co jsem si nevzal. Tak, si já jdem jdu nahoru, teď. ne? Teď ti zombík spadl dolů. Jo, asi vezmu jejich spawnerají. Au, Je- au. Tak kliknu za shardem, jo? Jo, stačí. Jo, mám ho. Kolik mi to přidalo? Nevím. Tu už mám tier 5. Jau! Ty týpek na tady skeleton na mě To dalo vystřelil. přesně na max. Jo? Tak super, pokud dáme spawner navíc, tak to už bude lítat. A tam Já to jsem- zničí. A to dáme to tak nějak. Cože? To zničím. Jsem level 20. A vidíš. Jo, výhra. Já taky. Si nevšiml. Tak tady No to je to nějaká vysoká věž. Co tady? O, tak to je nějaký větší než ta minulá, protože tady jsou nějaký úplně mega odbočky. ježišmarja, tady jsou a hlavně tady díry v tom, v podlaze. Jasně, jo. Já jsem tady vylezl někam navíc a právě jsem chtěl to někam nevede, ale jo, vede to někam. To je. Já už jsem u toho liče. No já tady lezu nějakou boční. No pojď za mnou, prosím tě. Počkej, mě zajímá, co tady bude. Jo. Úplný. Všichni vědou, co? Tak jdem nahoru. Jdem. Já vlastně ničím v okna tímhle. Nemělo to používat, tak. Bacha za tebou. Kde? Jo, hodil jsem tam 2 státky. Jo, teď jsem mu tam pal do toho do rád. Hej, co tam děláš nahoře, ty hade? Chudák, ty že jako putá schytal pěknou. Nechaj mi Co tady. vy? Tady jsem, pojďte, lamy. Je! Je! Proč mi to nedává full damage? Nevím, ale být rád, ne? No to jsem. Proč tam je hlavně díra?
to právě taky nevím. Já vím jedno, že všechno jde po mně teďka. Kde je ta díra? Já to zadělal. Jo, Díky, jsme vybral věci. A po základní mám. Pak Já si mám- nějak prostřídáme, ale to můžu. Já mám všechno dobrý. Au. Žádná bombardace nebude. Tady byl zombie, on zmizel. Jo, tady je zombie Au. spawner. Kde? Tady byl zombie spawner, ale já jsem ho vzal tím plným shardem. Aha. Nevadí, ten už nepotřebuji. Jau. Tak potřebuji, ale... Je? Já umírám. A neštěně Já se vím. nám zničilo sklo. Bacha na to. Jo! Já jsem umřel. Tak se to tady portnu. Má už jenom jeden štít. Hm. Už nemá žádnej. A do prdele. Pomoc. Tyjo, kolik je tady těch dír? Nevím. Nevím, proto jsem začal střílet s tou mou věcí, která ničí. Sklo. Aha, kde? Tady se pojď sem ty hade. 20 HPček. Jau. Kde je? Máš to? Jsi mrtvý? Jo, mám to. Super. No. Ukáž, co ti Když si padlo. to vemce, ale mám zase tu lič trofej. O, to jsou dobrý bodky. Měla rychle jak svině. Jsem si bral teďka, Nechal jsem dole. co tam dole děláš? Tak další dungeon dobitej. Jau. Tak teď bychom mohli chovat ty minotaury. Mohli no. Jestli tam jsou teda. Ukáž tady vrk na mapku. Akorát mně se úplně nelíbí, kud my pak půjdeme, ne. Tak určitě. Já mám boty s hejstem, trojko, to je strašně rychlý. Nech mě bejt. Nech mě taky Jasně, já slezu dolů a pak se o mém portu na last data zase nahoře. No problém, tě, silverfishy. Jako u ní, prosím. Tak, a vydrž. Za chvilku se portneš. Kam jdeš? Protože jsme v tom strašidelným lese. Můžu? Můžeš. Jau. Jo, vrana. Tu zabít. Tak, a Tak. my musíme jít. Tak ty jsi ty hlavně, jo, ty jsi nahoře. No jasně, akorát musíme jít takhle nahoru. Počkej, já tu mapu nemám, ty máš asi moji mapu. Jo, tak se portni. No, já tě hodím 5 třeba. Jo, tak to není moje mapa, protože tam je to strašně moc prozkoumanýho, to mě vůbec nevadí. Teď A nevidím. směrem by to mělo být. To je nějaká divná, protože tam nás nevidím, no to nevadí. Dopadně půjdu teda za tebou. Já jsem průvůdce. A tam máš co jídlo. Všechno. Jo, já jsem prostě, no prostě, já budu radši držet. Jo, XPčka navíc. Tak, Ale a musíme jít tady tím směrem. Měli bychom tam dojít. Těch- Ne, špatně. A asi mi to laguje. Musíme jít tady tím směrem. Teďka jsem se podíval, jak se tady lítá. Fuj, to bylo hnusný. Teď jdeme k našemu portálu. Jasně, já se držím na ten leknín. Už ty to zamražuje, dívej. Já vím, no, je to ledová hůlka, tak jako, A tu vodu, jako je to mrazí. já vím. To je hituje, jo. No, hituje to, jasný. A dá to málo. Tak proč jsi to vzal ty? Nevím. Potom tam mám málo použití. No, já už ho ani nemám. Já už jsem se v tom ledu bagal. Což hodně, že jsem to udělal, no jasně. Iš krysa. Tak. Tak. Já jdem tady turma. Tady se dá taky zabít. Taky školpík. Jo, já ty minotaury asi mám ale to. Jo. Takže už jsme tady zpátky, jsme měli tady menší střih. Pro vás menší, pro nás trošku větší. A my teda se půjdeme mrknout, co je tady tohleto.
No a já jsem se nezal mapu, počkej. A na začátku, jak jsme tam viděli tu hydru, tak na té mapě, tak Už je takový, no, ten, co tady hraje, ten Super Xaker, ju zabil. Takže hydru nemáme, Už to nevadí. A tady by měl být nějaký jiný, ne? On měl, ale jako úplně jsem s chodit nechce. A ještě jako Bez zábava, ne? No, jako, Ne. jako. Au. Sviť, já budu bojovat. Ok, jestli potkám vlkodlaka. To upálíme. Jo, takže tím pádem jsme tady. OK, beru zpátky, nepojem tudy mám. A my už jsme tady. No, že jsi tam už, jo? Jo! Kde seš? Jako dělej, pojď ke mně. No, mě se určitě udělej. Udělej to strašně rychle. No, neproč se ke mně. Na vodu. Sem. Nebeko. A jdem rychle. Dělej, pryč odsaď. Jdeme k jinému bossovi. Ta Naga. K Nagovi, jo? Nebo jak to? No, Je dole někde tady. Jo, to mám tady na mapě, musíme jít. Tady tu má. Mi tady nelíbí. Akorát teď nevím, jaká z těch ťupek jsem já a jaká seš ty, ale... No, to mě taky zajímalo, ale když půjdeme oba stejně, tak to asi je jedno. No, takhle. Tudy. To je k našemu portálu v podstatě, takže... Jo. A jdu asi dobře. No směrem by to měla veverka. Vidím, že každá čupka jde někam jinam. Aha. Jako teďka se otáčím, jo? Jo. Já jsem teď teda jde dobře, jestli tak teda jde špatně. Aha. Takže tudy, jo. Jo, mi se to všechno teprve načítá, takže já udělám jednu věc, to že se relognu. Okay. Taky divočák. Takový pěkný divočák. Už není. Tak. Snad zbijeme tu Nagu. Já doufám, že tam jako bude. Doufám, že ho nikdo nezabil. No, se taky doubek zabil, ale... Jak je náš portál, ty ten je pěkný. Dobrý. Tak. Ještě kousín líček a už tam budem. Ale... No už tam, co to je? To jsou nějaký skřítkové vedle mě, počkej, pojď za mnou. Já vím, to je... No, prvně po nás Nagu. Já mám waypoint. Pak nandeme to a zabijem to. Protože ty skřítkové, tam jsou pak takový ty dobrý doly. Tak to tak Jde vlkodlak, to se mi nelíbí úplně. Vlkodlakům se vyhýbej, to jsou potvory. To se potl na tebe. Okay. To se nějak vyřeší, jo. Tak ještě daleko? Kousíček. Tady by to mělo být před náma. Tam Bacha, muchy. Fuj. Upal to. Nebo no. A bacha, Tady. muchy. Další muchy. Tady. Jo. To máš? Už tady zatím by to mělo být. Jako něco tam vidím. A já za strom, tak nic. Jo, mám to. A tady to nevím. To je Naga. Tady je otázka. Jestli je dobytá nebo ne. Ale vypadá to, že není, jestli tam jsou díry. Jo. Tak kde? Jo, je dobytá. Jo? Tam z druhé strany. Ježišmarja. Kde to vidíš? Tady je díra. Aha. To nám Aha, tam už. Sorry. Jo. To nám trošku kazí plány. Trošku hodně. To nevadí, tak ukaž to teďka dál. No co s tím teďka? Ten gas Ten podle gas mě asi taky dobitý. Tak jedině, že bychom šli prostě rovně a našli bychom... Já bych šel... Tady ty malé čupinky by měly být doly a tam ti větší tupinky. Počkej, tak já bych šel na ty skřety teďka. OK. Zaportni na mě. OK. To by mělo být, já jsem tam už byl teda, jako ale v jiných myslím. Tady, to je tady v tomhle, to tam prokopu. Dali ale. Mělo by to tam být teda. Jo, to bude tady v tom. Je? Sorry. Co slyším? Jo, tady už jsou první věci.
Tak tady to ber prostě na vláčky. No, počkej, to je nějaký divný. To je, musíme jít dolů ještě hůř, musíme jít. Už to slyším. Jo? Ale nic nevidím. Jo. Ježmar, to řve. Jo, už se tady. Počkej na mě. Připrav se. Tak výsadek. Teď. Kde jsou hadí? Všude Jo, tady možně. jsou, jo, a jsou tady čestky. To je hrozně, jak se smějou. Strašně. Jo, tady ten prášek chci. Jo, jo, už je tady první. Mně spadla java. Jsem ho zabil, tak v pohodě. Tady tohle vezmu. Vytěžíme tady toho co nejvíc. Tak další, au. Co dělá silverfishka? Tady to čajznem. Tady je spawner, rychle zničíme. Au, au. Jsem zpátky. Mám tu takové trošku helpa. Jo. Protože tady jsou blbý silverfishky a taky je tady blbá voda. Jak se smějou. Strašně. Jo, tady je skřet. Jo, tu si zabil, teď je pavouk. Jo, S tím zombíčka. jo. Já dokonce vidím toho zombíčka. Těž to aj. Já to je Ježišmarja. Ježišmarja, Jakube. A co je? Tu helpa. Jdu. Moc věci tady na mě skáče. Od všeda. Jo, ty skočil někam do všeho patra, že? Já nevím, sorry. Jo, co to je tady? Tady. Já mám za tebou, protože tady ten Co Enderman. to? Stý to chci. To je, nevím co to je, ale vezmu to. Ale to zajímavé, nějaký kořeny tady. Já mám plný inventář skoro. Nikam to nevede, musíme jít výš, tady to je nějaký. No to je jenom nějaký jeskyně. Tak. Tady Aha, proti, ne? jasný. Jo, dobře, ty. Tak, už teď žádná ta není. Tady protěžíme nějak pěkně. Tady vybereme. Nic se nesměje, tak by tady snad nic nemuselo být. To je dobře, no. Ale čestky tady jsou. Jo? A tak zase, jak... Já jsem zatím viděl teda jenom 2, ale v té minulé, jak jsem tam byl s doupkem, tak tam to bylo víc teda. Bylo, no. Já jsem zase tady byl s tím, s bankem. Po sobě tady necháváš tady to uhlí. Já těžím taky uhlí, ale tak tam to jsem si nevšiml. A ono tady jsou i diamanty. Někde, na stropě. Takže No, ale kde? to, víš jak máš ten magnet. No. Tak pojď tady za mnou. Mám ten magnet. Naměř s tím tady na podlahu. Já vím. Vytáhne orečka. A diamanty myslíš? Orečka to jsou na blízku. A to zkus někam jinam. Třeba semka, no zase. A už to to mám. Tady označil, jak to pak někdy vytěžit. No, někdy. A teď zase máme cestu nahoru, ježiši. Ale tady, jestli dobře pamatuju, ne? Tady. Tak. Je. A vím, kde mám cestu nahoru, pojď tudy má třeba. Okay. Tak. Tady jsme Au. Jo, dobrý. Tak, tady bychom mohli jít. Nahoře? Tady. Jo, já jsem nahoře. No, já jsem dolů. Jo. Jsem nahoře. Jasný. Jasný. Tak. Já se jenom vyhážu inventář. Já bych šel tady turná. Jenom vyhážu. Tady do Bordel. boku. Já nevím, která jsem já. Jo. Tady to ještě mám odhalený, tak tam bych skočil.
se podíváme. A v toho hydro mě teda naštval doubek. Ale je mi tak pěkně připravenou, on si ho zabije. Hej tu nagu, no. Jako zrovna vedle našeho spawneru, portálu, jako takový laky jsme měli. Ono prdlajs. Mám se najít jinou, no. No akorát, A já už ji mám. to je stejná. Ty není zase mrtva. Ne, to je asi ona, no. Ukaž? Jo, to je ona. A tak tam jsou nějaký orečka. A je tam ten ogr diamantový. To zabij a já zatím Který opady diamant. musím proskoumat tady další část. Tady té mapky a uvidíme třeba jestli Ale tady vlkodlak, co se mi to úplně nelíbí. samozřejmě já slyším toho golema. On tady už řádí, no. Mám je jeden diamant. To je dobře. Diamant se hodí. Máme jich málo zase. Už jsme úplně vylepšili tu XP farmu. Pak někdy v dalším díle vám ukážem, akorát na to není úplně čas, tak... Tady je taky spoustu oreček, a tady taky si označím. Tak já bych tady tu mapu prozkoumal, uvidíme jestli bude nějaký nějaký bosák, a jestli nic nebude, tak bych to asi ukončil. Co ti na to? No, mohli bychom. Tady je ten ghast, ale to byl asi taky dobitej. Bude, určitě bude. Jo. Jo, je to tam odpálený. Já bych šel takhle nějak dolů, směrem. Právě bych šel tady takhle nahoru. Třeba Ale tam se má Radek portál. No co, ale to nemám to označený. Okay. Počkej, se půjdem nahoru, že? Počkej, tam má Radek portál? Já nevím právě, on nemá označený. No, tak to... Já už mám cobblestone, no. Mám gravel. Jasně. Tak já jsem nahoře. Já už taky? Jo, ten ghast, to byl dobitý. No, nevím, uvidíme, jestli bude nějaký vchod. Jestli ne, tak můžeme... Jo, tady jsou bloky, no, tady jsme byli, no. To byly pak pro ty věci. No špatně, musíme jít tady takhle. Jo, tady No to tam je vlastně můžeme jít tady takhle. tam jsme byli. Abych Tady byly někde ty minotauři, ne? Mhm. K minotaurům bychom mohli jít. Já ty mám dokonce označený, Jo? ale nevím, jestli jsme je vybrali. Ne, ty jsme právě nevybrali, jsi to označoval, ale jsme dál. Jo? Jsme mohli začít minotaury. No. Mně se ta sekírka taky hodila. Já vlastně nemám, já jsem někomu čajzl. Já mám tady minotaury. Jo? Mhm. Jo, už to vidím. Myslím teda. Takový polobagnutý. Jo, tady jsou... Něco je ten... Akorát, tady jsou si jedny minotauři. Ale... Tohle... Počkej, já se seral. už se na mě skočil škorpion. Jestli to jako úplně dolů nechce. A tady jsou jiný minotauři, že jo? A nevím, jestli tyhle už jsou ti. No, tak Mohu říct, já jsem měl tam bagnutý, já jsem tam měl bagnutý článka, já jsem viděl dovnitř. Ale nebylo tam nic osvětlenýho teda. Jo, tady jsou úplně jiný minotauři, akorát já asi umřu. Jako třeba rychle, aby se připojil. Jo. Pracuji na tom. Ty jak moc věcí na mě. Vrtni se. Ten tvůj skurvený login. No to já nemůžu. Rychle. Hade. Tady. Ušikanujem ho tam. Jau. Sorry. Tak aspoň třeba tudy jdem spolu, to je docela nebezpečný. Pojď třeba za mnou. Jo. Jasný. Myš, potřebujeme. Já už zabiju. Hráčky. To tady je. Nic není asi, že? Tak. Jdem tudy. No a v dalším dílu si už ukážeme, jak doprozkoumáváme tady tenhle ten. Takové vodu. Dobrý. Sorry. Musíme o sebe být dál. Jo, to ji od sebe dát, to na mě ještě otočíš. Ha, jak vodu.
Rychle. Bacha na něj. On tady furt je. Jo, on je nesmrtelný. No Dominik mi začne volat, to je blbec. Nech mě. Tady to je jako dost hard. Ježbana. Bacha, bacha. Ukanuju vlkodlak. Au. Jo, tady už je Minotaurus. Že ale jenom. Ale jde. Já tady projdu tak, abyste tady nic neviděli, doufám, že jste to neviděli. Další vlkodlak, bože. Vezmi ty silverové če, jestli jsi doma. Já už nejsem doma. Jsem tě zapal, tak sorry. V pohodě, já jsem zvyklý. Další, tady pro mě budou ti Minotaur, na mě skáču. Au. Au. Sorry, ale já potřebuji tu vodu. Dej to šika. Šika. Voda. Díky. Tak, tady na mě vybíhali Minotauři. Ok, já si... Je, to je rychle jak svině. Tak, dobrý. Torčky, kde mám torčky? Tady mám torčky, dobrý. Ježiš, teďka mě začne psat, to je vůl, ten Dominik. Takové tady jsou, česky. Spawner. Iron Woody. Já jdu zase vyjádřit to teď. Jak můžu ti napíšeš Dominikovi, až počká. Tak, díky. Tady už nic není, jasný. Už duch. Fireový duch. Ty Iron Woody vezmu. Duch už není, já umírám. Duch už není, já umírám. Vybral jsi všechny už? Jo. Jo, Ty kde jsou, seš? mám další. Jo, tak počkej na mě. No, potřebuji... Jsou tam asi hodně kraf, Shit, jak vidím. shit. Prostě na ně. Spawner. Aha. Mám. Nice. Tady nic není, tady. Jo, mám Iron Woody. Ty, já jsem nějaký nepořád. Ty Iron Woody jsou dobrý nebo moc ne jako? Iron, ingot. Ty Iron Woody. Nevím, já ho ještě nesměrem, ale jako sbírej to. Tak jdem třeba tudy. Okay. Tady má pojď. Jsme najít cestu do toho druhého patra. Počkej, to máš ty druhý patro, jo? Tak je čest. Tady, čistá. Iron Woody, ten blazer vezmu. Ok, jdeš? Jo. Ok. Tak světle, já budu mít zbraň vytáhnout. Jo. Když tak zařvi a stáhni se. No, tady nic není. To nažeru. Nažer si. Až taky nažeru. Jdeš? Jo. To nevím, co je, ale já jsem to bral, tak to vezmu i teď. Ok, tak to ber. Zatím pokusím najít. Já jsem se prokopal někam vedle. No, to je jedno. Kde jsi ty? Vydrž, já teď hledám, kde by to tak mohlo být. Jako na minimapě, jo? No, ale jsme tady zbytečně... Už to asi mám. Já asi... Tam jak je voda, ne? No, myslím, že jo. No, tam mám co týt. A stejně tak tady jsou čestky, že jo, tak bychom to mohli projít tak nějak celý. No, jasný, jo, tak... Lepší bude, když tam rovnou skočíme. Tady jsou torčky, tak ty poberem. Tady bývá tak naspawnovaný, jo? Mhm. Myslím, jak jsme byli v tom minulé, to tam vzali vy. Ne. To by tak čerpal torčkama. To jsem si říkal právě. Tak mám 50 na torčí z toho. Jo. Jako. Měl jsem u sebe už nějaký. Tady jsme byli, ne? Jo, tak tady tu má se nějak to. Jo, tady jsou ty. Tady nic není. Tady tu má musíme nějak. Zombík, to nechci. Jo, tady to pamatuju. Je, Už ty něco slyším. to slyším. Já právě taky. Tudy? Tady je něco, ježišmarja. Já mám vlkodlaka. Já vím. Jakoby daleko od sebe a ještě se nefajřuje. Jo. Slyším ogra. Taky. Jdou nám prokopit cestu zpátky, jo, dolů. Já jako hoře teď než je prašlo zbu. A musím održet dlouho. Tady. Jo. Diamantový. Dáš ho? Jo. Jsem mu ufiku bolí. Pojď tady za mnou. No, Ok, já jdu to. nevím, třeba tady má. Ok. To je čestka. Tam je. Iron Woody ty vezmu.
Okay. A Blade Rody. Šípy Super. taky. Xko, Akorát máš volný inventář. právě že vůbec. Aha. Tak uděláš bordel někde. Okay. Vlastně jo, mám celkem. Máš bordel u sebe, že jo? Celkem jo, no. Mříže nemusím mít u sebe, tady torčky, ty potřebuju. No, řekněme. Teď jsem mám pobrat ten tvůj bordel. Tady je čestka. Ukáž, co v ní je. To Taková bylo jako divná. tak daleko. Tak, volný lepka ty mám u sebe. Je A je ty taky. Tak už tady něco před náma vidím. Právě jsme zahnuli nějak špatně a jsme někde blbě, ale tak nevadí. Máš u sebe diamant? Ne? Okay, to si ho nechám. Můžu tři co nejvíc místa. Budu se osvětlovat v tom zbráně. Tak já mám málo torček, tak já to dost... to má Tady nebudeme čista. chodit, no. OK, tak Ne často, teď někam prokopem. Takové, já mám menší problém. Třeba kodlaci. Tak počkej, Sorry. počkej, takhle to nepůjde. Běž. Takhle musíme být, takhle no. Jo. A vodu? Dobrý, už ne. Zapalím ty dva vzadu, ať už. Jdem dál. Přestaň. Sorry. Au. Hoď tam beko. Dobrý. Přestaň. Jo. Ne, To bylo dobře z fajře. to je Dál. otí v kodlaci. No, on ještě jeden žije, jo. Můžeme. A jdem dál. A počkej, já jsem si někam prokopal, asi. Jo? Ukáž. Tady. Jsou tady ty mříže. Jo. Jo. Zase vlkodlak. Počkej tady, ježmarja. Co je? Jo. Pojď nejít z boku, ne? My tady počkáme, než tady to uhoří. Zpátky tam. Já se počkáš, on se přijde. Jak škočka, ty si to jenom pustil. A to už má málo. A jdem se tady se někam prokopal přes ty mříže. Já právě tady někam se dostavím. Dostanu. Já se můžu, pojď tady za mnou, se můžu prokopat přes mříže prostě. Počkej, tady čestka. Nechám. Co tam máš? Golden apple. Ty mám u sebe. Insekt takhle potřebuji. Tak já zde vidím insekt. Tam jak se jmenuje. Ptákoviny. Přes mříže. Jo, už to vidím. Jo, se furt jde dál. Jo, asi. Yes. Tady, jau. Jo, to je duch. No to je jedno, já bych to asi ukončil, už natáčíme se celkem dlouho. Zas až není 50 minutová to, tak pojď tady pěkně stoupnout vedle mě, já si napápnu. Zatím zdar, sorry. Čau. Zdar.